prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RGN číslo 1046, dopravce RegioJet ze stanice Žilina, příjezdem ve 12:37 bude o 80 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. The trains RJ number 1046 operated by RegioJet from Jilin arriving at 12:37 is delayed by 18 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 280 linie F3 do Praze České dráhy ze stanice Budapešť Bugatti Aranvar příjezdem ve 12:55 bude o 100 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 280 service EX3 operated by České dráhy from Budapest Bugatti Aranvar arriving at 12:55 is delayed by 100 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 175, linky X5, dopravce České dráhy ze stanice Flensburg, příjezdem 17:24, bude o 70 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 175 service EX5 operated by České dráhy from Flensburg arriving at 17:24 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 615, linky R15, dopravce České dráhy ze stanice Chem. Příjezdem 18:24 bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozu. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 276, linky X3, dopravce České dráhy ze stanice Budapešť Bugatti Aranvar, příjezdem 18:57, bude o 70 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Delay announcement. The Eurocity train number 276 service EX3 operated by České dráhy from Budapest Bugatti Aranvar arriving at 18:57 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 693, linky F20, dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží, příjezdem 19:12, bude o 60 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu čekání na cílový vlak. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RailJet číslo 78, linky X3, dopravce České dráhy ze stanice Graf Hauptbahnhof, příjezdem 19:13, bude o 55 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The RailJet train number 78 service EX3 operated by České dráhy from Graz Hauptbahnhof arriving at 19:13 is delayed by 55 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění
Vlak Eurocity číslo 177 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Hamburg-Altona s příjezdem 19:24 bude o 40 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 177 service EX5 operated by Chester Rahi from Hamburg Altona arriving at 19:24 is delayed by 14 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 177 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Hamburg-Altona s příjezdem 19:24 bude o 60 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 177 service EX5 operated by Chester Rahi from Hamburg Altona arriving at 19:24 is delayed by 16 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 140 linky F1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 19:40 bude o 40 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu mimořádné události. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 140 service EX1 operated by Chester Rahi to Praha Vršovice departing at 19:14 is delayed by 14 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Řešení číslo 617 linky R15 dopravce České dráhy ze stanice Chrap. Příjezdem ve 20:24 bude o 50 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Řešení číslo 882 linky R18 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 21:10 bude o 20 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Řešení číslo 697 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní nádraží s příjezdem ve 21:12 bude o 55 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 112 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem ve 21:40 bude o 30 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please. Delay announcement. The Eurocity train number 112 service EX1 operated by Chester Rahi to Praha Vršovice departing at 21:14 is delayed by 30 minutes. The delay may change.